Ve stínu vzrušených diskusí, které zaznívají stále častěji kolem nás, zdali je ekologicky vhodnější jaderná energie, anebo klasické získávání elektrické energie, anebo jsou-li vhodnější jiné způsoby, jak si zapomínáme na historii. Století, ve kterém žijeme, je nazýváno stoletím elektřiny, neboť to byla právě ona, která ovlivnila život lidí až do současnosti. Píše se rok 1896. Inženýr Emil Kolben zakládá v Praze elektrotechnickou továrnu, která se zanedlouho stane součástí Českomoravské strojírny. Později se v této souvislosti vytvoří i nová značka. Tato značka se stane symbolem kvality českého strojírenství. Inženýr Emil Kolben byl v Americe nejbližším Edisonovým spolupracovníkem a šéfem jeho technických kanceláří. Bohaté zkušenosti uplatnil i ve své vysočanské továrně. Kolben byl nejen dobrým manažérem, ale i vynikajícím konstruktérem. Všechny výrobky z prvních let existence firmy konstruoval právě inženýr Kolben. Kontakty s Edisonem udržoval po celý jeho život. Kolbenova továrna se stala pilířem české elektrotechniky. V prvním období před druhou světovou válkou byly vyrobeny desetitisíce elektrických strojů a zařízení, které měly jediný cíl – dokonale sloužit člověku. Jejich pověstná kvalita reprezentovala české strojírenství takřka ve všech zemích světa. Tyto stroje byly pozoruhodné nejen svým technickým řešením, vyznačovaly se neobyčejnou spolehlivostí a dlouhodobou životností. Příkladem toho je i soustrojí pražské lanovky, které slouží do dnešních dnů. Jen kabina lanovky byla vyměněna za moderní. I v poválečném období se stala ČKD Elektrotechnika středem pozornosti, neboť se podílela na rozvoji československé energetiky dodávkami technologií pro budované vodní elektrárny. Vodní elektrárna Lipno je součástí Vltavské kaskády. Velmi rychlé najetí na plný výkon 120 MW za 226 sekund a dálkové ovládání ovlivňují výkonovou energetickou bilanci České republiky. V podzemní elektrárně jsou umístěna dvě plně automatizovaná soustrojí ČKD s Francisovými turbinami. Pracují denně téměř 40 let bez vážnější poruchy. ČKD Elektrotechnika je součástí akciové společnosti ČKD Praha Holding. V současné době závod vyrábí elektrické stroje točivé, transformátory různých velikostí a výkonů, a měničovou techniku pro různá použití. Kolbenova továrna vyráběla elektrické stroje točivé na trojfázový proud jako první v Evropě. Dnes jsou tyto motory vystaveny v areálu závodu. Elektrické stroje točivé patří k základnímu výrobnímu sortimentu ČKD Elektrotechnika. Asynchronní motory jsou vyráběny ve výkonech od 150 kW do 16 MW v horizontálním a vertikálním provedení. Synchronní generátory ČKD mají výkon od 2 do 80 MVA.
Výkon od 2 do 80 MW mohou mít synchronní motory ČKD, sortiment doplňují stejnosměrné a speciální stroje. Jako příklad použití může sloužit stavba pražského Strahovského tunelu. Zde jsou ve strojovně vzduchotechniky umístěny rozměrné ventilátory, které jsou poháněny dvourychlostními asynchronními motory ČKD. V pražské vodárně v Podolí probíhají rekonstrukce technologického zařízení dodávaného v průběhu let ČKD. Jsou nahrazovány opět osvědčenými výrobky ČKD Elektrotechnika. V jaderné elektrárně Dukovany pohánějí motory ČKD čerpadla chladicího systému, jiné motory jsou používány v těžebním průmyslu pro pohon soustrojí těžních věží. Motory ČKD Elektrotechnika slouží jako hlavní pohonná síla nejrůznějších technologických procesů v desítkách závodů. Pro celou řadu společensky významných budov jsou důležité náhradní zdroje výroby elektrické energie. Synchronní generátory zde společně s dieselmotorem ČKD tvoří soustrojí, které může dávat výkon až 16 MVA. Už od počátku elektrotechnické výroby v ČKD je věnována velká pozornost transformátorům. V současné době jsou vyráběny transformátory různých velikostí, výkonů a provedení. Suché a olejové usměrňovačové transformátory do napětí 35 kV a výkonu do 25 MVA. Transformátory výkonové suché a olejové do napětí 35 kV a výkonu do 63 MVA. Sortiment doplňují tlumivky. Pro klasický rozvod elektrické energie se uplatňují výkonové řiditelné olejové transformátory. Příkladem je rozvodna v Milíně, kde jsou instalovány transformátory o napětí 220 kV a výkonu 67 MVA. Distribuční transformátory o výkonu od 250 kVA do 2500 kVA v olejovém i suchém provedení pomáhají v lokálním zásobování elektrickou energií. Jaderná elektrárna patří mezi nejdůležitější výrobce elektřiny. Instalovány jsou zde transformátory o výkonu 32 MVA. V závodě Slovalco v Žiaru nad Hronom je vybudována nová ekologicky pracující hliníkárna. Výrobní a technologický proces má značnou spotřebu elektrické energie. Součástí energetického systému jsou výkonové olejové transformátory, které tvoří spolu s usměrňovačovými transformátory soustrojí o výkonu 32,5 MVA. Vlastní usměrňovač je vybaven vodním chlazením a všechna zařízení mají dálkové ovládání. První rtuťové usměrňovače byly vyráběny v ČKD už ve 30. letech. V souvislosti s přechodem na moderní polovodičové součástky bylo možné zvýšit výkony i rozsah použití usměrňovací techniky. Výrobky tohoto oboru jsou dodávány v podobě kompletních jednotek, to je včetně transformátorů, rozvaděčů a dalších zařízení. Používají se všude tam, kde je požadována optimalizace napájení technologického zařízení elektrickou energií. Je to energetika, doprava, chemický průmysl a další odvětví. Nejdůležitější součástí pražského dopravního systému je metro, které přepraví denně několik set tisíc cestujících. Pro jeho provoz jsou zde instalovány diodové měnírny. Těmito měnírnami, které vytvářejí maximální komfort obsluhy, je vybaveno i metro v Sofii.
Neméně důležitá je povrchová trakční doprava. ČKD Elektrotechnika je tradičním dodavatelem měníren pro tramvajovou a trolejbusovou dopravu nejen v České a Slovenské republice, ale i v dalších státech. Pro hromadnou městskou dopravu jsou důležité i mobilní měnírny. Měnírny jsou nezbytnou součástí železniční dopravy. Značku ČKD můžeme nalézt i ve výzbroji elektrických lokomotiv. Dalším výrobkem ČKD Elektrotechnika v tomto oboru jsou pojízdné letištní energetické zdroje, které umožňují napájení a diagnostiku palubní sítě letounů v průběhu předletové přípravy. Zdroje jsou použitelné pro všechny typy letounů. Tato zařízení pracují například i v Egyptě, Thajsku a dalších oblastech se stíženými klimatickými podmínkami. Rozhodující pro 20. století je ekologie. ČKD Elektrotechnika se výrazně podílí na projektu ochrany ovzduší ve většině velkých elektráren, cementáren a v dalších podobných provozech instalací moderních zdrojů vysokého napětí pro elektrostatické odlučovače. Tyto zdroje obsahují kromě transformátorů i usměrňovací a řídící skříň. Už od samého počátku výroby jsou pro ČKD Elektrotechniku akciovou společnost důležité dodávky investičních celků. Patří mezi ně i realizace energetických zařízení pro kompresorové stanice tranzitního plynovodu. Pohon turbokompresoru zajišťuje speciální synchronní motor o výkonu 25 MW. Motor má bezztrátovou regulaci otáček a jeho provedení je nevýbušné. Součástí dodávky jsou i vysokonapěťová energetická zařízení. Patří mezi ně transformátory, které mají výkon 40 000 kVA. Důležitou částí dodávky je i řídící a ovládací systém tranzitního plynovodu, který umožňuje vzájemné propojení všech kompresních stanic. O jeho kvalitě svědčí skutečnost, že zde nebyla jediná vážná porucha. Pozoruhodné jsou i rozměrné vyhlazovací tlumivky. Zajímavou referenci tvoří energetická vybavení v těžebním průmyslu. Základem jsou těžní stroje s motory o výkonu 2x4000 kW, které těží často z hloubky více než 1000 metrů. Řídící systém umožňuje plně automatizovaný provoz. Součástí dodávky jsou výkonové usměrňovače, suché transformátory, a tlumivky. Všechny stroje musí mít maximální spolehlivost. Stoletá tradice je zavazující i pro dnešní výrobu. Základní podmínkou kvality je odborná a vysoce odpovědná práce všech pracovníků akciové společnosti ČKD Elektrotechnika.
Součástí výroby je i vlastní systém řízení jakosti. Každý výrobek prochází mezioperační kontrolou a před expedicí k zákazníkovi je podroben kusové zkoušce. Vlastní konstrukční a projekční pracoviště mají jediný úkol – vytvořit výrobek, který bude mít nejvyšší úroveň a splnit tak Kolbenův odkaz, který říká: technika znamená vynalézavou tvořivost, tedy vytváření nových hodnot na přírodovědných základech. Zdali se tento záměr podařil, ukazuje například Mezinárodní strojírenský veletrh v Brně. ČKD Elektrotechnika zde vystavovala mimo jiné zdroj proudových impulzů Pulsar 2000, určený pro elektrochemii, který za svoje technické řešení obdržel zlatou medaili tohoto veletrhu.